dala se dohromady částka necelé 4 miliony, které jsme se rozhodli rozpustit na pomoc popáleným dětem. Když jsme v roce 2009 startovali, tak jsme netušili, jaký úspěch tahle ta akce bude mít, protože my jsme za 4 ročníky, za pomoci našich zákazníků, za pomoci našich dodavatelů a co nesmím upomenout, za pomoci našich zaměstnanců, nazbírali přes 25,5 milionů korun. Já jsem strašně rád, že ty penízky přijdou na správné místo ke svým lékařům, kteří dostanou přístroje, které jim pomůhou zachránit ještě desítky, možná stovky takových dětí. Letos proběhl 4. ročník akce, která se původně jmenovala 5 milionů pro dětský úsměv a vynesla velmi hezké necelé 4 miliony, které jsme se rozhodli věnovat třem popáleninovým centrům v České republice, v Praze, v Brně a v Ostravě. Proto jsme se rozhodli zakoupit speciální přístroje, které slouží v těchto jednotlivých centrech a které tady pomáhají jednak operovat děti, ale pak také rehabilitovat. Mě hrozně zaujala ta výše té částky, která vlastně se vybrala díky společnosti Rossmann. Myslím si, že v této době to není úplně obvyklé, že by si vybrali tak vysoké finanční prostředky. A abych se přiznala, tak jsem ještě nikdy nenavštívila žádné popáleninové centrum. A byla jsem moc ráda, že ty prostředky putovaly právě sem. Ta spolupráce je úžasná. Už je to vlastně už 4. rokem a díky nadaci Naše dítě a díky našim partnerům, jako paní Gotové a podobně, jsme schopni každý rok vybrat několik milionů na podporu handicapovaných, nemocných a ohrožených dětí. Už 3 roky po sobě se účastním předávání přístrojů a velice si vážím paní Baudyšové. U nadace Naše dítě jsem si jistá, že vždycky jdou ty peníze tam, kde jsou nejvíce potřeba. Společnost Rossmann je naším generálním partnerem, generálním sponzorem. Je to náš největší sponzor v současné době. My si velmi vážíme této spolupráce. Jsme velmi vděční společnosti Rossmann, protože od žádné jiné firmy tak velkou částku na přerozdělení nemáme. Není to jen o těch prostředkách, je to o celém průběhu ty charitativní akce. Říkáme a doufám, že tak i žijeme, že jsme demokratická společnost v rámci firmy a máme někdy rozdílné názory na určité věci. Charita, tak jak jsem řekl, je jedna z věcí, kde všichni bez diskuzí táhneme za jeden provazitním směrem. Nás zaujal dojemný příběh Daniela, který bohužel byl popálen z 90% svého tělička a snažili jsme se s paní Baudyšovou zajistit nemocnici Královské Vinohrady a tady popáleninovému centru přístroj, který by pomáhal jak mu, tak dalším dětem po takovýchto úrazech. On byl k nám přivezený samozřejmě vrtulníkem, rychlou záchrannou službou z místa úrazu přímo do naší nemocnice. Jsme ho přijeli na jednotku intenzivní péče, kde jsme ten stav museli stabilizovat. Byl na dýchacím přístroji mnoho měsíců a postupně jsme museli sundávat, takzvaně nekrektomovat tu spálenou kůži a na tato pak místa transplantovat jeho zdravou kůži, kterou jsme odebírali na těch zdravých místech. Princip té chirurgické léčby o popálení třetího stupně obecně spočívá v tom, že odstraně mrtvou tkáň, tu té pacient na sobě má, tato popálení třetího stupně a místo ní se dává kožní štěp, který se odebírá z té nepopálené partie tělička. A teďka máte daníka, který má 90% třetího stupně a na odběrové místo pro vlastně ty štěpy kožní a je pouze oblast nožiček, oblast lavičky, oblast kousy na zadečku a z těch 10% musíme pokryt 90% povrchu těla. A ten přístroj slouží k tomu, abychom právě těch 90% umožnilo nám to pokrýt, že se vlastně ta kůžička od chlapečka nakrájí tím přístrojem takové malinkaté čtverečky 3x3 mm, které pomocí toho přístroje jsme schopni roztáhnout a zvětšit tak, že ty jednotlivé kožní známky se od sebe vzdálí do určitého poměru, který na toho pacienta potom přiloží. To znamená, že relativně malinkatou kousku kůžičky, kterou pacientovi odebereme, jsme schopni pokryt relativně velké procento popálené plochy. Tam je strašně důležitá návaznost personálu na to pacienta, aby pacient nám věřil a aby s námi spolupracoval. A použili jsme k tomu i takzvanou kanisterapii, což se tady na klinice to udělalo poprvé. Přivět nás na to sám Daniel, který říkal, že má takového psa doma, tak jsme mu takového psa přivedli, on se ho nejdříve bál, ale pak se s ním zpřátelil. Ten je hodný, no. Nekouše, což my máme stejného psa, ten je taky hodný, ale když se mi to stalo, tak
nechtěl zachránit, ale já jsem na něj přečala, ke mně nechodí. Povíš mi, do jaké třídy chodíš? Do druhé. Takže je tě kolik? 8. Vážně? A ty už jdeš domů, jsem slyšela, kolikrát se ještě vyspíš a půjdeš domů? Dvakrát jdu v středu. Ty peníze, kromě toho, že se zakoupil ten přístroj MIG, tak budou použity na rekonstrukci vstupní části kliniky, kde nám přivážejí ty rozsáhlé popálené pacienty. Nadace Naše dítě ve spolupráci s Vinohradskou nemocnicí pomůže tento příjem přebudovat tak, aby byl příjemnější pro děti a pro dětské pacienty, kteří jsou vlastně transportováni z celé České republiky sem do Vinohradské nemocnice v Praze. Každý příspěvek sebe menší, a tohle není malý příspěvek, 1 000 000 korun nebo přes 1 000 000 korun, tak je pomoc. Je to pomoc a zvlášť, když je konkrétně zaměřená na nějakou kliniku, pracoviště, tak víme, samozřejmě vždycky víme, co s nima uděláme, ale tady to víme dvakrát, protože to bylo od začátku domlouváno. Tak jednak to je přístrojové vybavení, jeden ten přístroj na vlastně rekonstrukci kožního krytu, to jste už slyšeli a viděli, a druhý díl je přístrojové stavební vybavení, respektive úpravy vstupu pro urgentní příjem a ten potřebuje rekonstrukci. A společnými penězma dárce a našima se provede rekonstrukce, to znamená určité stavební úpravy směřující k modernizaci a zlepšení komfortu pro pacienta i personál.